Tak vše zdá se připraveno. Betty může zkušebně, budeme skákat, že můžeme. Taky teta trenérka v rohu pokynula, že to může. Úspěšně tady zkušený výskok přes překážku jedna za letešky na toho skurku a Rujce má změnu druhého kola. A 0 na punktě. Betty Špinetyové s Šikulkou ve druhém kole dohromady tedy po dvou kolech 8 trestních bodů. Hlava máme na Tanejenko, Mlec ale pan Star. Na ty má z prvého kola 0 na svém kontě a pochopitelně tu 0 bude chtít obhájit i v kole druhé. Možný zkušební skok bude skákat zkušebně. Takže zkušební skok je za tuto chvíli Natálkou a dvojice má zvoněno. Z 0 do druhého kola. Natalenko, Mlec, ale pan Star. Takže v tuto chvíli přichází na řadu úprava překážek pro B kategorii.